Pojďme se společně podívat na ty nejdůležitější makroekonomické události ve druhém zářivém týdnu. Čeká nás zasedání Evropské centrální banky a Švýcarské centrální banky. Obě tyto banky budou rozhodovat o vývoji úrokových sazeb. V USA se možná vyskytne stávka v automobilovém průmyslu. Dále nás čeká aktualizace vývoju ekonomik, ve Velké Británii meziroční HDP a asi to nejdůležitější v tomto týdnu je index spotřebitelských cen a jeho vývoj, který bude reportovaný v USA. Akciové indexy společně se zlatem v minulém týdnu odepsaly část svých zisků. My stále očekáváme minimálně do zveřejnění indexu spotřebitelských cen růst rizikových aktiv, jako jsou například akcie. Já vám všem přeji ten nejúspěšnější obchodní týden. Naschledanou.